Rusko začalo vydávat mezinárodní zatykače na novináře, kteří překročili hranice do Kurské oblasti, a z hlediska Ruské federace je to nelegální překročení hranic. Ty fyzicky jsi zůstala na Ukrajině, ale tvoje kamera putovala. Ano. Na ta území. Vlastně mě překvapilo ten postoj těch místních lidí, že v podstatě to nejsou žádní příznivci Putinova režimu, jsou prostě většinou obyčejní lidé, kteří opravdu chtějí jenom ten klid a jako nepotřebují žádnou válku k ničemu a nemají nenávist k Ukrajincům. Takže já tleskám a jsme ready? Uh-huh. Posloucháte podcast Hovory ze Stodoly. Dobrý den, vítejte u našeho dalšího povídání, tentokrát od kamen. A já si zde budu povídat s mojí kolegyní Lenkou Klicperovou, která se před pár dny vrátila z Ukrajiny. Téma Ukrajiny je opět jedním z hlavních témat ve většině médií, protože se nyní hovoří o možnosti schválení raket dlouhého doletu. A Rusko oproti tomu hrozí rozšíření tohoto konfliktu o další země, zejména by měla být v ohrožení Evropa a Spojené státy americké. Leni, ty jsi se vrátila před pár dny z Ukrajiny a hlavním cílem tvojí cesty tentokrát bylo dostat se do oblasti v Rusku, kterou se podařilo vzít Ukrajincům. Ten útok ukrajinské armády na ruskou oblast kolem Kursku začal 7. srpna. Je to tedy už víc než měsíc a Ukrajinci tam dosáhli obrovských úspěchů. No, o tom se ještě můžeme něco říct. Ale pamatuju se, že před měsícem opravdu člověk seděl u toho počítače a němně na to koukal a říkal si, to jsou borci, to snad není možný, co se jim jako podařilo. Od té doby se ta realita trochu proměnila. Podařilo se ti dostat se na toto území v Rusku? Jak to dopadlo? Je to trošku komplikovanější všechno. Já jsem samozřejmě dostala ty správné kontakty, měla jsem možnost jet přímo s ukrajinskými vojáky až do Kurské oblasti. Ale na poslední chvíli jsem tohle rozhodnutí jet tam přehodnotila. A to z toho důvodu, že Rusko začalo vydávat mezinárodní zatykače na novináře, kteří překročili hranice do Kurské oblasti. A z hlediska Ruské federace je to nelegální překročení hranic, za které tě oni mohou podle jejich legislativy stíhat. A už je tam několik novinářů, možná 7, možná více už, nevím teď přesně. A to pro mě by samo o sobě nebyl problém. Mně je celkem jedno, jestli mě Rusko v Rusku bude stíhat nebo nebude, jestli mě dá na 40 seznamů dalších, to mi je jedno. Ale bohužel jsou země, které budou akceptovat tady ten mezinárodní zatykač. A těch zemí není málo. Jsou to země v Africe, jsou to země na středním východě, ve střední Asii a je možné, že do budoucna se ten seznam těch zemí bude i rozšiřovat. Takže já jsem to vyhodnotila tak, že to riziko je pro mě v tuto chvíli neúnosné a že se nechci vystavovat tomu mezinárodnímu trestnímu stíhání ze strany Ruska. Ale zase zároveň jsem nechtěla, aby si Rusko jako myslelo, že si dupne a že se budeme všichni, že stáhneme zadky a prostě budeme poslouchat, co říká. Takže jsem vymyslela způsob, jak tu reportáž natočit, aniž bych já musela sama přes tu hranici. A dohodli jsme se s mým kamarádem Bělorusem Kirilem, který bojuje v řadách ukrajinské armády. Já jsem s ním dojela na hranici. A přes hranici už pokračoval on a jeho kolega, který natáčel a my jsme potom vlastně všechny tyhle ty záběry sestříhali do reportáže, která je na našich stránkách už k dispozici. Takže jestli tomu rozumím,
ty fyzicky jsi zůstala na Ukrajině, ale tvoje kamera putovala ano. na ta území. Ano, je to tak. Kiril byl v podstatě takovým prodlouženým okem a se svým kolegou společně natáčeli a my jsme to potom zkompletovali do reportáže. Čímž to pádem já bych neměla být na seznamu trestním za ilegální překročení hranice. Nevím, možná mě tam dají za něco jiného, ale za tohle by to být nemělo. Čili bych měla mít potom možnost pracovat v dalších zemích, kde může potenciálně vzniknout nějaký konflikt, může to být pro mě novinářsky zajímavé a já bych tyhle ty země nemohla pokrývat, protože by mi hrozilo, že zkrátka překročím hranice, řekněme, do nějaké africké země, jako je třeba Mali, nebo Burkina Faso, nebo Niger. A protože budu v databázi tady těch mezinárodně stíhaných osob, na které je vydaný v Rusku zatykač, tak oni by mě prostě mohli vzít a deportovat do Ruska. Což já samozřejmě nechci předělávat žádný starosti ani svým blízkým, ani naší vládě nebo diplomatickým sborům, který by to museli řešit. Chci se chovat, jak nejvíc to odpovědně jde. Ale na druhou stranu zase chci dělat svoji novinářskou práci a nechci, aby mě Ruská federace v tom omezovala. Já to upřesním, protože Lenky kamera spolu s Kirilem se opravdu dostala do vnitrozemí toho území, které tedy zabrali Ukrajinci a natočili tam velmi zajímavý materiál, zejména se Kiril bavil s civilisty, se ženami, které tam zůstaly. A celou tuto reportáž můžete vidět na našem webu www.reportérky.cz. Ale než se na ní podíváte, tak já poprosím Lenku, jestli by nám mohla říct, co se tam Kirilovi tedy podařilo natočit a co tam viděl. Máme tam záběry z města Sudža, které je prázdné, nejsou tam vidět vlastně žádní civilisté. Jsou tam slyšet občasné dopady nějaké artilérie, nějaké munice. Město vypadá celkem nezničeně, jsou tam samozřejmě občas vytlučené výlohy v obchodech, ale většina domů, nebo vlastně skoro všechny domy stojí. A místní obyvatelé, kteří popisují tu evakuaci, jak probíhala, tak říkali, že v podstatě žádné úřady je odtamtud nevyvážely, neevakuovaly, že to dělali vlastně ruští vojáci tak jak měli volno v autech, tak tam prostě živelně naložili nějaký další osoby. Lidé samozřejmě odjížděli ve svých civilních autech, pokud to ještě šlo. No a ti, kteří nemohli, to znamená lidi s nějakým omezením zdravotním nebo lidi, kteří zkrátka neměli žádný auto, k nikomu se nevešli do auta, tak tam prostě zůstali. A ti jsou teď soustředěni v budově místního internátu v Sudži a tam byly natočeny vlastně tady ty rozhovory s nimi. Potom se Kiril vydal ještě do vesnice Lebeděvka, kde natáčel s dalšími místními, kteří tam zbyli. Většinou to byli starší lidé nebo ženy, ale zůstaly tam i dvě malé děti se svojí matkou, která z nějakého důvodu nemohla se evakuovat, neměla auto. Takže budou tam rozhovory tady s těmi lidmi, což je velmi zajímavé, protože oni jsou vlastně dlouhodobě žijí na tom rusko-ukrajinském pomezí. Mnoho z nich mluví ukrajinsky na tu kameru. Je vidět, že nemají s tím žádný problémy. Říkají tam otevřeně, že mají spoustu příbuzných na Ukrajině a že vlastně jim obyčejným jako vesničanům je úplně jedno, jestli tam bude Ukrajina nebo Rusko, ale chtějí mít hlavně klid. Tohle mě třeba hrozně překvapilo, když jsem se na tu vaši reportáž koukala, že tam byla paní, která říkala, někam odsud půjdeme, ale nevíme kam. A teď jmenovala Polsko, Evropu a pak říká, a nebo na Ukrajinu, však Ukrajinci jsou taky naši a jaký je to rozdíl, jestli jsme tu nebo na Ukrajině. A říkala, já bych šla klidně na Ukrajinu. Takže je vidět, že ta provázanost opravdu mezi těmi rodinami a těmi civilisty je obrovská. Je to tak, na druhou stranu oni vědí moc dobře, že na Ukrajině probíhá válka, to znamená, že ty města v pohraničí se taky ostřelují.
Město Sumy teď se stále častěji stává terčem dalšího ruského ostřelování, umírají tam lidé, takže oni by nejradši zůstali v té své vesnici, protože tam v podstatě teď už žádné boje neprobíhají a když se přesunou přes tu hranici, například tady do toho ukrajinského města Sumy, tak tam zkrátka ty ruské rakety dopadají. Doposlouchali jste bezplatnou část podcastu Hovory ze Stodoly. Celý rozhovor najdete na webu www.reportérky.cz. Děkujeme za podporu.